Minuta s encyklopedií. Agatha Christie. V roce 1926 byla britská spisovatelka detektivních příběhů Agatha Christie již dostatečně slavná na to, aby veřejnost náležitě rozrušila zpráva o jejím záhadném zmizení. Došlo k němu v době, kdy její manžel požádal o rozvod a stopy, které po sobě zanechala, naznačovaly, že byla zabita nebo spáchala sebevraždu. V průběhu rozsáhlého, ale bezvýsledného pátrání neustále sílilo podezření padající na jejího manžela. Po 10 dnech však upozornil anonymní dopis, že se Agatha ubytovala v jednom lázeňském hotýlku pod jménem milenky svého muže. Policie ji tam skutečně našla a lékař konstatoval, že spisovatelka utrpěla úplnou ztrátu paměti. Dodnes nikdo uspokojivě nevysvětlil, co se tehdy stalo, a ani první dáma detektivky se o celé záležitosti ve své autobiografii nezmínila. Snad šlo o přechodné onemocnění, o akt pomsty, či jen o reklamní trik. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.